Dámy a pánové, jsem velice vděčný za toto prohlášení. Nenapsal ani místopředseda Kalousek, ani já, nebyž to napsali mladí členové naší strany. To je to pozoruhodné na tom. A musím říci, že mi to trošku zbaví té depky, které mám od pátku. Nebo to byl shromáždění v bývalém federálu, byl pro mě otřesný zážitek. Proč? Zaprvé už jsem tušil, že když budeme pozváni do nynějšího muzea, že to znamená, že ideály listopadu 89 už konečně ukládáme do muzea. Ale bylo to ještě horší, než jsem si myslel. Neboť tam byli mezi řečníky zastoupení rovnoměrně ti, kteří tehda bojovali o svobodu, a ti, kteří se cítili chráněni policajním kordonem, který na národní třídě zdal. Celé se nesto v duchu, co jsme si, to jsme si, a ať je padouch nebo hrdina, my jsme jedna rodina, zapomeňme na to, co bol, a budeme spolu veselé žít a zapomínáme na co bylo. Dámy a pánové, je naše křesťanská povinnost odpouštět i viníkům, ale je naše občanská povinnost vzpomínat a připomínat, co se stalo. A vždycky se ptát, co je v naší společnosti vadné, jak se to stalo, jestli náš stát se třikrát za sebou vzdal bez boje a vydal se do pohroby. To je otázka, která je naší generaci a budoucí generace kladená. Dodnes jsme ji nezodpověděli. Dámy a pánové, proto jsem tak vděčný za toto prohlášení. Děkuji mnohokrát.